ženské čtvrtce a opět skupina osmi závodnic, které nám tady režie připravuje, či představuje. Šinet Deniová z Irska, drá číslo jedna, Adena Pastorová z Rumunska. Ve druhé dráze Libianie Grenotová, ve třetí dráze italská reprezentantka má letos zaběhnuto 51.33, takže ta opravdu ušetřila síly. Katia Azevedová z Portugalska, hned vedle ní je Julia Oliševská z Ukrajiny, Malgořata Holubová z Polska, Aura Lorena Bokesová ze Španělska a také Iriny Vasiliová z Řecka tam je. Postupují dvě nejlepší závodnice, což jsme viděli vlastně i při těch předcházejících bězích. Ale pak dvě s časem, no a pro ty, které chtějí postoupit s časem, tak se musí dostat někam pod 52.34, tedy jedna z nich, a pokud by chtěli obě dvě postoupit, tak musí jít pod 52.02, což nebude úplně tak snadné. Zvlášť, když vidíme ty výsledky, které tady dámy mají v průběhu sezóny. 51.33 Libania Grenotová z Itálie, zde se na ní díváme. Velká favoritka nejen tohoto běhu, ale samozřejmě i celého mistrovství Evropy. Libania Grenotová obhájkyně titulu mistryně Evropy celým jménem Libania Grenotová Martinezová Skafetiová, dokonce přechýleně vám to dávám. Jinak původem Kubánka, která naposledy startovala za Kubu v roce 2005, ale vzala si za manžela Itala, nyní jsou tedy rozvedeni, a přesunula se do Itálie. V roce 2006 si požádala občanství a v roce 2011 mohla začít startovat za Itálii. Jinak vypadá to, že startuje částečně na Kubě nebo v Karibiku, protože tady vidím výsledky z Cayman Invitational nebo ze St. Martinu a z Guinnessville. Nicméně zbytek této letní sezóny už startovala v Evropě při diamantových ligách a podobně. Libania Grenotová, tedy největší favoritka, běží ve třetí dráze. Za chvíli tam uvidíme, nebo spíše už stáhla handicap na Katiu Azevedovou z Portugalska. A bez nějakých větších problémů v tuto chvíli bude nabíjat jako první do té cílové rovinky. Docela slušně tam běží Španělka Aure Lorena Bokesová, ovšem už je vidět, že je před ní Malgořata Holubová, která zatím drží druhé místo, ovšem může také trochu vadnout a dopředu se dostává Katia Azevedová. Azevedová nakonec však skončí až na třetí či čtvrté pozici a druhou postupující je Malgořata Holubová z Polska. Takže vítězkou Libania Grenotová, jak se dalo čekat, 50-45, nebo nakonec opraveno 50-43. Nicméně ty výsledky ostatních závodnic, které běžely společně s ním, půjdou hodně přes 1,50. A pozor, toto je další nejlepší evropský výkon této sezóny. 50-43 pro Libanii Grenotovou, jak se říkal, původem Kubánku, ale za Itálii startuje zásluhou toho, že se vdala za Itala, byť, jak jsem říkal, už jsou rozvedeni. Malgořata Holubová 51-67, je to její osobní nejlepší výkon. A teď jde o to, jaké budou časy dalších. Aura Lorena Bokesová ze Španělska 52.39, sezónní nejlepší výkon, ale na postup to nestačí a nakonec postupovat do finále budou závodnice hned z toho prvního běhu. Nikki van Leverenová a Justýna Světová, což znamená, že tam budou dvě Polky. Takže to bude určitě velmi zajímavé. Polsko má velkou šanci na to, že třeba získá v rámci tohoto mistrovství medaily. Dívám se na ostatní výsledky. Patricia Vyšikyničová, další polská reprezentantka, už mimo případný postup 52-92. No ale jak jsem říkal, budou tam dvě Polky. Malgořata Holubová 51-67 a Libania Grenotová, největší favoritka obhájkyně titulu mistryně Evropy z roku 2014. Tedy vítězkou tohoto běhu. Na finále se na ní těšíme.